Všichni, já jsem u dnešního videa, ve kterém se společně podíváme na jednu dokonalou věc, která se podle mě bude hrozně moc líbit vašemu vkusu, protože vy jste přesně pro tuhletu srandu stejně tak jako já a proto to tady na tomhle kanálu taky otevíráme. A já už dneska nebudu vůbec nic říkat na začátek, vrháme se rovnou na video, takže intro a jdeme na to. Nevěřím, nejsi špatná, máš na to, jsi odvážná. Nechte mě už být takovou! Jak už tady můžete vidět, tak tohoto je teda LEGO video, což je úplná novinka, se kterou budete moct vytvářet ty nejlepší videoklipy s různými písničkami z celého světa a potom to budete moct sdílet nejenom vlastně v aplikaci, kterou vám tady ukážu, ale zároveň i všude jinde, kde budete chtít, protože to video budete moct stáhnout. Já mám tady víc sad, nejenom tuhle, a chci vám na začátek říct, že teda já už mám všechny otevřený, protože je tady jedna věc, která se stala ještě aniž byste vlastně vy o ní věděli. Jo, a pak tady mám ještě bandmatey, ty vám potom ukážu. A teď už si společně jdeme popovídat o těchto setech, takže co jste tam rozhodně mohli vidět, nebo nemohli, nevím jak daleko byla kamera, tak já mám tenhle ten set, kde je vlastně mořská pana, ta je asi jedna z mých nejoblíbenějších, protože je prostě taková barevná, tadyhle vzadu můžete vidět zmrzlinku. Tadyhle máte takhle ty beatbity, tadyhle máte bandmatea a těch bandmateů teda můžete nazbírat hodně, máme tady spoustu těchto sad, já mám ještě dvě, které vám ukážu a potom tady jsou takovýhle vyloženě beatbitový sady s bandmatem, bez tohohle z toho vlastně jejich, řekněme, asi studia a tam jich můžete nazbírat teda celkem 12, což je úplně wow a jsou tam fakt nádherný postavičky. Tadyhle je teďka můžete vidět a můžete si tipnout, který je můj nejoblíbenější, můžete se zkusit podívat, který by byl váš nejoblíbenější. A teď vám řeknu, který je můj nejoblíbenější a to bude tahle ta cheer holka tady dole, protože nejenom, že já hrozně moc zbožňuju sledovat cheer, ale taky zbožňuju ty dvě barvy dohromady, mint a růžová, jsou hodně cool. Ale pak se mi tam líbí ten králíček. No a teď vám ukážu, koho mám já. Takže já tady mám... Já jsem jim musela nějak pojmenovat, abych jim prostě mohla nějak říkat, takže jsou to jména, nejména. Takže tohle je Jin holka a tohle je Ufone. A mám je ráda oba dva úplně hrozně moc, tvoří skvělou kapelu a nejčastěji je dávám dokupy buď to s tou mořskou panou, anebo s mým lamou, ale toho jsem vám ještě neukázala, tak se na něj pojďme vrhnout. Tady je lama, tohle je vlastně jeho boxík, ve kterým on bydlí a má tam všechny úžasné svoje beatbity. A samotný lama teda je naprosto úžasný. Ten je asi řekněme úplně nejoblíbenější ze všech pro mě, protože se mi hrozně líbí, jak je zpracovaný a že je na kolečkových bruslích, to je tak cool, že halo, prostě, kdybyste někdy udělali figurku mě, prosím, na kolečkových bruslích. Tak jo, takže tohle je lama a vždycky v tom boxíku vám přijde návod, já vám ukážu, jak ten návod vypadá. Takže tadyhle máte návod na to, jak si složit ten boxík a tadyhle už potom máte vlastně, jak si můžete ozdobit tu zadní stranu a můžete to udělat mnoha způsoby. Buď to tadyhle vlastně máte tři způsoby, anebo si můžete vybrat svůj vlastní. Já jsem si vybrala ten první tady nahoře. A ten druhý je kolečková brusle. Wow, tak já to možná ještě budu muset předělat, protože kolečková brusle je fakt extrémně cool. No a stala se taková věc, že byl vlastně videohovor s designéry, výrobci a vlastně potom i s lamou všech těchto z těch LEGO setů a já jsem se tam zúčastnila jedné soutěže, kterou jsem i vyhrála, takže vám sem dám teďka záběry z toho dne. Welcome everyone, we are just so excited to have you here today. There's a cool stuff going on in there. Oh, there was a lot of joy in that, wasn't there? Leah! Congratulations! Thank Leah, where you. Are you? In Czech Republic. Actually, when I saw that there is Taylor Swift, I was like, heck yeah, I'm going for Taylor Swift because
She's my number one. I have everything in my room, just Taylor Swift. Well, congratulations. Thank you. Leah, you've won a full set of the new Lego video products. Takže figurky jsem vám řekla, bandmatey, beatbity znáte, takže si myslím, že můžeme jít rovnou vytvářet. Takže já právě otevírám aplikaci, tadyhle můžete vidět, jak ta aplikace teda vypadá, když si ji budete chtít najít. Takhle jsem si našla na Google Play tu aplikaci a je to hnedka tahle ta první Lego video. Kdo budete chtít, tak si ji můžete stáhnout zdarma a hrát ji zdarma. A jdeme se společně podívat dovnitř, jdeme si vytvořit vlastní videoklip a všechno spolu. A jo. Ok, takže tohleto je moje kapela, jak můžete vidět. A tadyhle vlastně máte hlavní stránku, kde můžete vidět videa ostatních. Tohle to vypadá cool. Takže takhle si můžete jednoduše prostě pouštět videa, co vytvořili ostatní. A my se jdeme podívat do galerie. Tadyhle vlastně můžete vidět všechno moje videa, které jsem dělala já. Tadyhle, když dám scan, tak si můžete naskenovat novou postavičku, jak můžete vidět. Tak já mám všechny tyhle plus Lamu. A ještě mi jich spousta zbývá. Tadyhle máte naskenovaný svoje beatbity. Podívejte se, kolik jich je. A když náhodou tady vidíte ten rámeček růžovej, tak to znamená, že ty mám. Takže spousta mi jich tady ještě zbývá. Wow, hodně mi jich zbývá. A tadyhle máte svoji kapelu. A moje kapela vypadá takhle. Tadyhle si můžete změnit název svojí kapely. Mně se tohle stále líbí, takže já ho tam nechávám. Můžete si změnit prostě oblečení, tetování. Vidíte kalhoty, dokonce i jaký má speciální efekt. Tadyhle všechno si můžete změnit, kapel si můžete vytvořit kolik chcete, ale nás teďka nejvíc zajímá tohle tlačítko uprostřed a tadyhle můžete vidět písničky, ze kterých můžete vybírat a ze kterých můžete vytvářet videoklipy. Máte tady písničku třeba od Billie Eilish, nebo je tady písnička od Blackpink, protože vím, že ty máte rádi. Já taky hodně, teďka oblíbená Sucker od Jonas Brothers. Hej, takže vybírám tuhle kapelu, music, vybírám tuhle hudbu. Alright. No a jdeme na to, takže teď budu potřebovat Lamu. Tak jdeme naskenovat. Asi zhruba takhle. Tak co? Jej! Alright, to by bylo. Tak a my asi jdeme teďka vytvářet svůj vlastní videoklip. Let's go! A takhle přidáváte vlastně různé efekty. Tady za tohle. Boom. Fajn, takže my si teďka jdeme asi to video uložit. Yes. Jdeme se podívat na naše videa. Tadyhle máme to nové. A když ho budete chtít sdílet, tak tady vidíte, že se musíte přihlásit. A když se přihlásíte, tak to vypadá teda takhle. Můžete mít 5-sekundový video, 10-sekundový anebo 20-sekundový. Mně teda přijde 20 asi nejlepší, protože toho vidíte nejvíc, takže vybereme nějakou část třeba odsaď.
To je cool část, tak jo, tak vyberu tuhle část a teď tady můžete cokoliv říct, takže já tam povím, že to bylo mega hustý a že třeba, že je to super song, že jsem si to užila, tak? Přidáme tam nějaký tagy, takže je to happy, to taneční, je to wow. Vy to můžete sharenout, takže já sdílím video. Tato aplikace je bezpečná v tom, že vy v ní nemůžete být vidět a každé video, jak vidíte, je kontrolované, což znamená, že nepouste nic, kde je vidět vlastně člověk, aby se zachovalo vaše soukromí a aby ta aplikace byla celkově bezpečná. A tohle bude všechno z dnešního videa. Sousedi už mi tady začali něco řezat, takže tady začíná být hluk, takže já se s vámi loučím, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího a pokud by vás zajímaly tyhle ty LEGO video sety, tak si je najdete dole v popisku. Video. Ahoj!